Tak, nyní bych vás chtěl seznámit s běžeckýma tříčtvrťákama, pánskýma, označení Ron Hill Trail Cargo Contour Tire, tříčtvrťáky, které mají materiální složení 91% polyamidu a 9% elastanu a jsou z materiálu Powerlight a jejich hmotnost je 192 gramů. Jak jsem říkal, jsou od značky Ron Hill, tak co se týče pásu, tak samozřejmě je širší, ještě jako guma v kombinaci s tkaničkou, že si samozřejmě můžete to upevnění nebo to upnutí provést dle potřeby, jak je vám líbo. Potom má ještě na místě spodní strany předních stehen, nebo chcete-li nad kolenama, takové prvky, které vlastně ještě dělají to upnutí větší než klasické elastáky, což je dobrý vlastně při té nějaké určité kompresi těch svalů. Ale hlavně, co je jejich předností, spousta kapsíček, že opravdu, kdo nerad běhá třeba s nějakou ledvinkou nebo něco na nějaké ty delší cesty nebo něco takového, co se týče třeba občerstvení, tak v prvé řadě. Zadní kapsička, síťovaná, samozřejmě na zip, jejíž objem se dá zvýšit až na, díky tomu té elastičnosti, až na 600 ml, ale aby toho nebylo dost, tak na jedné straně dvě poutka a na druhé straně taktéž dvě poutka na gely, který si tam jakoby zaháknete nebo provlečete a můžete běžet libovolnou vzdálenost. A aby toho ještě nebylo dost, tak vlastně na jedné straně tady na bočku je síťovaná kapsička a pod ní ještě jedna kapsička už nesíťovaná. A to stejné je na druhé straně. Síťovaná a nesíťovaná. To znamená, tam v podstatě si můžete dávat takové ty lahvičky Trail Full, co jsou taky v nabídce Ron Hill, že buď to si tam dáte do nich, uděláte si jointový nápoj, nebo si do nich dáte nějakou gelovou energetickou směs. Zkrátka, můžete běhat do roztrhání těla. Jo, samozřejmě na kraji nohavic, tříčtvrtečních stažení, ale takové stažení, aby to nezařezávalo do lítek pod koleny, ale stejně tak, aby to neplandalo jako volný kalhoty. Samozřejmě, jelikož jsou ty kalhoty elastické, tak ploché švy jsou samozřejmostí. Takže z X panelu přední padel nad kolena, potom dále pod kolena. A co se týče zadní části, jo, tak taky ještě samozřejmě ještě v místě zadní části reflexní prvky, což taky přijde vhod. Takže záleží jenom na vás, teď nastává, aspoň doufám, ideální čas pro tyto běžecké kalhoty. Takže pánské tříčtvrteční kalhoty Trail Cargo Contour Tight tříčtvrťáky v nabídce v dvoubarevných kombinacích i hned k dispozici.